Velkorysá moderní vila. Tohle je bydlení 21. století. Jsme v Cerhenicích u Kolína a tento dům s velkým pozemkem je dispozice 6+ KK. Domu s posilovnou a wellness má více jak 270 metrů čtverečních vnitřní plochy a každý detail je architektem navržen tak, aby jako celek působil luxusně, moderně a přitom byl maximálně praktický. Centrem domu je veliký, skvěle prosvětlený obývací pokoj s krbem, schodištěm do patra a také kuchyňským koutem. Pokoj pro hosty nebo pracovna má moderně prosklenou stěnu, takže o světlo tu nouze také určitě nebude. Pro relaxaci budete mít už zmiňované soukromé wellness se vstupem do zahrady a fyzičku si udržíte ve vlastním fit centru. V současnosti je ve stádiu stavby před finálním dokončením. Spoustu prvků a vybavení si můžete ještě nechat upravit a navrhnout přesně podle své představy a svých snů. Celá jedna stěna obývacího pokoje je prosklená. A navíc za námi už nikdo stavět nebude, takže ten výhled vám tady zůstane. V domě jsou 2 plnohodnotné koupelny a 3 samostatné WC. V ložnici majitelů je velká šatna a také přímý vstup na terasu. Dětské pokoje mají také svou vlastní terasu. Navíc obě terasy jsou zasazeny do zelené střechy, která nejenže výborně vypadá, ale šetří energii a také životní prostředí. Tenhle dům je potřeba si projít. Vidět ho, zažít ho, vnímat jeho velikost. Přijďte se na něj podívat, já vás rád provedu.